To ale ne. Hodně to prosím. No, ty si to spoutneš a pak to bude. No. Papírový obrouček. Ty je, otevři si. Malý obrouček, růžovou barvičkou. Nebolí. Vodičkou umiju, to taky nebolí. Jo, tak když to měne, dělali jsem něco, Plombu. Trošičku, jo? Ještě ho budou, opravdu to není sranda. No jo, tak, to se změní. A teď se mělo by poslouchat, jo? Jo. To se změní. Já to potřebuju tu koučku tam. Takže já si tam dám takovéhle koučky kolem dobu. Přání si na to. Udělat to něco takový koučkaře? No tak vidíš. Takový koučkaře ti dám kolem doubečku, jo? Musím to jednou pofoukat. Když mi tam nestrčí žalíček, tak to pofoukám jenom jednou. Když mi tam strčí žalíček, budu to foukat pořád dokola. Ať víš, jo? A já tam potřebuji dát takovou plastičku, a kdyby to totiž bylo mokré, tak by ti to vypadlo. Jo? Teďka ti nic nebolí, že? Uvidíme jaká pětka, jo? Tam to je hodně hluboké. Jestli se to rozbolí, to bude skutku. Jo, no, ten zub by tam měl být nějaký 12 let, no. Takže si docela dlouhou dobu. Pokud by začal zlobit, no. Se právě ty přední nějak do sebe zadělávají, že nemám jakby místo. No, on možná bude mít tu stranu, jo. Ale to se řeší až proběhnou ostatní. Jo, to se tam vždycky. Tam je vždycky ty dočasné doubky, na to nemají vliv. To mi nechci, jo. Domí. No, otevři kutínku a když budeš poslouchat, tak je to dobře. To je ten polštář, o kterém jsem mluvila. Druhý strany. A co ti to dělá? Vůbec nic ti to nedělá, to je polštářek. Pofoukám, jak jsem si dělala. Bude vydávat, že máš nic se vůbec nic neděje. Dávám plastičku, ale otevři kutínku. To nebude za plastičku, to je jenom pohled, že jsem to náleží. Trošku jde trošička. Nic se nedělá, protože nic se nedělá. Nic se nedělá, vůbec nic. A teď nemů. Dokud, teď ti to potom řeknu, na co to je. Nesluč, nic se neděje. Teďka nám to namíchá. Nic se neděje. Vůbec nic se neděje. Musíš vydržet. Ty velký kruh. Nic se neděje, tak vydržíš. Domí. Vidíš to, tak
Nebo... Tak, ale nic si neděje. Nic si neděje. Kdyby si nic nedělo, tak já to pochopím. Ale nic se ti vůbec neděje. Aha, tak když to teďka nelíbeš, no, já to tam zalepím. Nedavím to si. Já budu naštvaná. Tak. Jo, nic se ti neděje, nic tě nebolí. Když ti bylo, tak to pochopím, že mi tady. Počkej. Ne. Tak, děkuji, kolem si taky dá, děkuji. Nic se ti neděje. Kde si okamžíš, myslím? Otevři ho. A zavři oči. Nezavřeme? Ano. Nemáte. Ještě trošku tam musíme. Potom prosím, ty hlavu rovně. Není dobu se tu tak křivit. Očky, nic se ti neděje. Dovnitř, klidu. Dobře? Tak si podržíme mělček. Jo, koukám bokem. Ale, no, jen se. Dejte, vidíte, pak jen to vypadá? Ano, slyšíte to. A tebe to bolí dětka? A teď mi bolí po mediace. Nejprve možná, že? Domi, nese na to. Bolalo, prosím. Bolalo ti něco? Trošku píč? Když tam vadí? Vadí ti tam trošku? Kousí. Tak, kde ti vadí? Tak to vždycky dáme. Co to je u vás? Domi. Kousí? Kousí ještě jednou. Jednou. Hodně, takže to můžeme. Nic. Co ty to děláš? No, tak si. Dáme rád hodně dětí. Tak, dětí. Dobře? Tak si vypasnu. A všichni potřebujeme takovým vodičkou. Co? No dobře, tak otevři, jen tam oddělám. Ne, to nějak, jo? Hodně se ti poslouchá. Ty jsi brala tu chvíli na mě? Ne, tady u... Na bedení, no? A oni vám to dali do toho obalu? Ne. No, to nedávají. My to musíme dávat ani do papíru. Jo, vlastně do takové té obálky, no. Je to dobré? Je to dobré? Jo? Tak o tom hodně. Hodně vás, jo? A vidíš. A otevřím si něco, jo? Otevřím trošku. Je to dobré?
Не,